Bruslení v historickém centru hlavního města. Tak to nabízí Kluziště na Ovocném trhu. Kluziště na Ovocném trhu je legenda dneska, protože je tady po 17. Zní to úplně neuvěřitelně i pro mě, když jsem to letos zjistil. A je to vlastně první kluziště na náměstí, které bylo v České republice. Pro ty, kteří si chtějí zabruslit a brusle nemají, nebo je sebou nechtějí do centra města brát, je k dispozici půjčovna. Kdo si přinese brusle, tak bruslí zdarma. Jinak ostatní platí 100 korun a děti platí polovic. Kluziště o rozměrech 14x30 metrů nabízí i víkendové diskotéky na ledě. To si myslím, že má velký úspěch, takže to budeme možná přenášet až do všedního dne, takže bychom chtěli začít v 5 hodin, kdy skončí kanceláře, nikoho zase nerušíme a můžeme do 7, do 8 hodin do večera, kdy vydrží led, protože při těch diskotékách je to pořádná zátěž. Návštěvníci kluziště se můžou i občerstvit nebo si koupit nějaký horký nápoj na zahřátí. Já jsem vlastně tady už chodím jakoby třetí rok, vlastně jakoby takhle vždycky chodím s babičkou, někdy jakoby s kamarádkou a baví mě to tady. Tady se vybruslí dobře, protože tady v podstatě málo lidí. Já jsem přijela dneska z jižních Čech, takže v Budějcích je úplně narvaný náměstí, brusliště, a tady je to volný, takže tady se mi to líbí. Takhle celkem brzo tady není až tolik lidí a že se tady brusí dobře. Já tady kousek odtud pracuju a když už toho mám plný zuby a nedaří se mi, tak sem jdu zabruslit si a mám prostě dobrou náladu, jdu si sem prostě pro endorfíny. Kluziště na Ovocném trhu je otevřené každý den od 10 do 21 hodin, a to až do 4. února.